Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího dílu z mé české slepičí farmy. A za kamerou jsem ještě udělal jednu zakázku na sklizeň ječmene, bylo to pole číslo 7, takže tu už mám hotovou a tady jsou přebytky naložené v trambusu, takže já to vyložím, zakázku přijmu. A máme to teda hotovo, takže vyložíme první trambus. Tak, pak vyložím vlečku, trambus vrátím, teď ho nebudu nějakou dobu potřebovat, i když možná si ho ještě nechám, protože tady všude kolem, jo, když můžete vidět, tak tady všude kolem, jo, tady je ječmen, pšenice, ječmen, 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 pšenice, jo, takže jsem si říkal, že 40 možná bych mohl sklidit, že počkám ještě, jestli náhodou nevyskočí mise, nebo tady je oves, že bych ještě nějakou misi udělal, ale nechce se mi zase jezdit, jo, protože tady jsem udělal zakázku a další byla až někde tady, potom byla tady, takže jezdit jako přes celou mapu s tím kombajnem, který jede 20, se mi nechtělo, tak jsem to dotáhl na farmu s tím, že ještě udělám zakázku, pokud nějaká se objeví poblíž. Zatím je to všechno hodně daleko, ale můžete vidět, že nějakých zase, nevím kolik tam bylo, 12 000 litrů jsem měl přebytku z té zakázky, takže jo, už mám tady zásobu ječmene, jo, už 21 000 litrů, což je skoro na celou jednu sezónu. Takže kdybych to teďka bral, tak bych ta pastvina pro krávy má spotřebu 30 000 litrů na rok. To znamená, že teď už bych měl vydržet 2 roky. Ale nejsem si jistý, jestli je to správně vypočítané, takže radši to ještě nechám být. Takže to tady nechám, možná to ještě využiju, mám to zaplacené do konce dne, takže je teprve 1 hodina odpoledne, tak to tu nechám. Jinak, jo, postavil jsem tady vapku, jo, ještě přijmout tu zakázku, ať to tady není. Tak, zakázku jsem přijal, je to splněno. Tak, umyju kombajn, ten jsem si pořídil vapku, protože jako nemám jak jinak tu techniku omývat a myslím si, že finančně už si to můžu dovolit. Stejně teď začnu prodávat ještě balíky slámy a to mi, aha, to nejde už víc umyt, no, to už lepší nebude. Ale kombajn tady nechám zaparkovaný, kdybych náhodou potřeboval zase jít na nějakou tu zakázku. Ale co budeme dělat v dnešním díle? V dnešním díle mám v plánu začít lisovat slámu. Už jsem si tady dovezl na farmu, jsem si zase, jo, už jsem tam byl. Jo, nakopneme tady 69, starý Thor, ale má největší výkon momentálně z mých traktorů. A je třeba dotankovat, jasně, to nevadí. Tak, tady máme nějakou starou kofolu, nebo co to je, vypadá to, že to je jenom láhev, která je, ve které je olej, podle té barvy. Tak. No, vezmu si tady lis. Už jsem našel i jiný módový lis, který by se sem hodil, ale byly u něj komentáře, že je rozbitý, že nefunguje. Jo, já si trošku ještě zesílím zvuky ze hry. Dáme to nějak. Tak snad to bude OK. Tak, já jdu první ale dotankovat, než se tady vrhnu na lisování těch balíků, na lisování té slámy. Je třeba to udělat co nejdřív, než třeba to zmokne. Aha, to má nejsjedu vlastně, musím to vzít tady. Tak, je to ten modový, je upravený, protože předtím to nešlo tahat tou 30, ale teď už by to i v reálu tady ten traktor měl utáhnout. Jestli je to, tak jestli to označení tady neklame, tak by měl mít 69 koní, což jako na tady tenhle ten starý traktor se mi úplně nechce věřit, jo. Podle mě to má klasicky 50-kový motor, možná nějak potuněný, ale nevím. Tak. Utankujem. A já jsem debil, netankuju ten lís, ale tankuju traktor, takže musím tomu blíž traktorem. Tak, jo, dotankováno. A můžeme jít na to. Začnu asi tím menším polem a potom půjdu na to větší. Jo, tentokrát to budu dělat jinak. Chci to vyzkoušet. Zkoušel jsem to na jiném saveu a fungovalo to, takže tenhle ten systém otestuju i tady na tomhle tom saveu, snad nebude žádný problém. Tak.
Takže teď to budu rýsovat prostě a bude to padat normálně na zem. To mi připomnělo, že spíš bych měl udělat první vnitři, ale já si nějak poradím. A potom to pozbírám ručně. Tak. Mám stažený vlek s autoloadem. Tady, tady toto bude šílené, tahle ta hromada. Kam to padá, kam to padá, no tak. To potom nějak snad seberem ručně, když tak to potom vytáhnu z toho. Tak jo, já jsem měl jet spíš opačně, než takhle. A oni to tam vyhazují, tady si na, na cestu, ale tak co už. Jo, nahážu to tady a potom pak jako ten vlek s tím autoloadem to beru tak, že prostě i v reálu se to sbíralo ručně, takže a tady ručně prostě to skládat na ten vlek se mi nechce, tak použiju ten autoload. Je to trošku cheat, nedělám to rád, ale u tady těch malých balíků dělám výjimku. Jo, u těch velkých jsem to nikdy nedělal, že bych to nakládal autoloadem, teda pokud jsem nebyl na nějaké mega velké farmě, kde jsem měl třeba 100 hektarové pozemky a tak. Takže tam jsem ten autoload použil někdy, ale většinou jenom z pole pro táhač a pro vykládku na farmě nebo ve výkupu, ale nikdy ne na nakládku jako takovou, že bych to přímo z toho pole. Tak já to teď otočím, když já tam budu mít sakra bordel. Já si udělám první ten vnitřek, vnitřek. Ale těch balíků je tu strašně moc, to by se mezi tím špatně klíčkovalo. Tak jinak jste mi tam psali, že bych to měl sehrabat ty řádky třeba 3 do 1 a potom to rysovat, ale jak vidíte, tak prostě ono to je tak husté a ty balíky jsou tak maličké, že to by fakt jako z toho úplně střílelo až úplně neskutečně rychle, takže já to dělám takhle, mě to tak vyhovuje, takže proč to tak nedělat nadále. Zvedneme a kam to vyjde, vyjde to třeba sem. Tak jinak jasně, jedu rychle, jedu tou maximální pracovní rychlostí, je to z toho důvodu, abych v tomhle díle toho stihnul co nejvíc. Udělat to, ať mi to nehází do toho řádku, to bych nebyl rád. Tak zvedneme a zase kam to vyjde. Vychází to tak od 3. řádek. Teď mi to spadne přímo do řádku, no to si nějak když tak poradím, no můžu to ručně odhodit, je to lehučké, takže v pohodě. Já bych mohl jet i zevnitř, že? No to bude takové reálnější, jak pojedeme zevnitř. To je zvednout. Tak vezmeme tady tenhle ten kousíček. Tak co umem. Bohužel tohoto traktoru nejde otevřít dveře, nic, to je takový jednoduchý model, jednoduchý mod, tady mi nic, žádné funkce přidané nejsou. Tak počkat. Ne, není tady nic, no. Tak jedem. Jinak těch 10 hodin je ten release v reálu, myslím, zvládne, jo. Jako fakt, jako co jsem viděl, to tahali krystalem, tak jako v pohodě to jelo zhruba takhle rychle. Akorát ty balíky nic z toho tak nelítá. Nebyl ten výnos takový, jak tady, jo. Tady je to strašně přehnané. Tady těch balíků je strašně moc z toho. A v reálu se dá ta, jak se tomu říká, prostě tady ten šnek, podávací se dá tady odpojit a se to dá nějak zvednout a vím, že ty balíky se dá prostě vykládat normálně takhle na zem, ale tady ve hře mi to neumožní, takže to prostě padá takhle ze zhora dolů. Ale ve finále mě to třeba nevadí. Tak ale říkal jsem, že pojedu zevnitř, tak zvednem. Tady přijedem na tenhle. Tak, jdu.
Teď hlavně tam nevzít znovu ten balík. Je to mnohem jednodušší, než to nakládat přes to follow me a mít sebou. A tady bude problém, to musím vystoupit. A ten mod na to, já to dám pryč, na to chození. Tak, zahodím to někam tam. Ten player kamera mi to spíš štve, než by mi to dávalo nějaké bonusy pořádné. Tak, jdem. Tak, kolik máme? 10 minut zhruba, něco přes. No, to asi nestihnu v tomhle videu všechno zlisovat, no uvidíme. Byl bych rád, kdybych aspoň ukázal, jak to budu odvážet potom. Takže uvidím, možná tenhle ten díl nějak rozstříhám nebo nějak ho upravím. Tak teď bych byl rád, kdyby mi vyšlo tady na tenhle ten řádek, protože já ho potřebuju brát z téhle té strany, jo, kvůli toho, že tady jsou ty balíky, že tam bych neprojel, takže já musím jít tady. Tak jdem. Jo, takže teď v téhle epizodě bude hlavně to lisování a v příští epizodě bude hlavně ten odvoz potom těch balíků a potom bude nějaká epizoda zase na to, možná potom asi vystříhnu ten, nebo vystříhnu, vynechám a udělám to za kameru, že to pole, že ty pole zkultivuju, pohnojím a oseju. Respektive takhle, první pohnojím, pak zaseju, pak znova pohnojím a pak budu muset hnojit ještě jednou a to až poskočí, až to povyroste, protože tentokrát mi to neodpustí, to třetí hnojení, protože tady mám v plánu zasadit zase to stejné, co tady bylo, nebo to vyměním jenom za ječmen. Nebudu tady dávat pšenici, ale dám tady ječmen, ale to ve finále je to úplně to stejné, jo. Hra to nějak nerozlišuje. A možná jenom je tam jiná výkupní cena, možná trošku výnos jiný, ale jinak co se týče slepic, tak těm je to jedno, co krmím. Tak, poslední řádek. Tady nějak to jedem. Jdem se tu. Nevíde. A ty brzdy, já jsem to chtěl ubrzdit, vzít ho. Hodit ho někam do pryč a se nastoupit, ale neubrzdil jsem to bohužel. Tak, ale docela to jde. Tak, a nebo že bych to udělal jinak a že bych tady tohleto pole prostě nechal už být a teda, že bych se nevrhal do to, na to druhé pole. A že bych to už rovnou odvezl do výkupu, sakra, tady mi to teďka překáží. Jo, to se dělá tak i normálně v reálu, vždycky viděl, že mají otevřené dveře a když měl balík v cestě, tak tež musel zastavit traktor, nebo jsem dokonce viděl, že tam hodili ruční plyn a normálně traktor popojížděl pomalu a typek z něho vyskočil, odhodil balík a zase znova do něj naskočil, ale to bylo s tím lisem, jo, a s tím lisem jel maximálně ty 4 nebo 5 za hodinu, že se dal v téhleté rychlosti, se to nedal. A tady už to asi kašu ty zbytky, jenom vezmu ještě tohle z toho. Tak, tady už to nechám být. Teď se tady nějak protáhnout skrz ty balíky. Aj, to nemá, má to kolizi, jenom oni jsou naštěstí tak nízké ty balíky, že to vůbec nevadí. Když je přejedu tím lisem. Dokonce jsem zkoušel i ten lis, co používá Kotna. Takový ten forčelitácký, modrý, někteří určitě víte. Našel jsem ho na LS novinkách, ale
Mně se nějak, ne, nějak jsem ji zdal rozbitý, nějak nefungoval, byly tam, chyběly tam nějaké animace, dokonce tam i lidi psali, že je to vlastně rozbitý shit, ale já si myslím, že to není ten, co používá on, že on ho má prostě zase nějaký převedený a upravený, takže já budu používat tady ten svůj upravený, jo, což je normálně, ale s novým genom je trošku upravený, aby se s ním dalo lépe pracovat, takže nepotřebuje tolik výkonu a tím pádem mě to nějak tady neomezuje moc. Tak, jak pojedu? Chci to házet ven, takže pojedu. Co to tu je? Aha, rourou jsem škrtnul o stromek. Dobře, tak já tady tohle objedu jednou dokola a pak se vrhnu na odvoz už těch balíků. Tak, to si dáme teda... No, i když vlastně já jsem měl udělat spíš ten prostředek. No, tak to objedu jednou, jenom a pak udělám ten prostředek, ty balíky tady nezavazí. A nebo bych je mohl vlastně odvést, což bude úplně to nejlepší, jo, já udělám první uvrať, odvezu ty balíky a pak se vrhnu na ten prostředek asi. Tak, počkej, tady tuhle tu kupu tady nenechám. Tak. Ještě musím zjistit, jestli se dá prodat samotná siláž, nebo senáž. Mně napadlo ještě koupit nějakou menší louku, úplně nějakou maličkou, a set tam trávu. A pořídit si sekačku, to je pár korun, to se dá. Nějakou skulovačku taky, to je v pohodě. A sběrák nějaký hora, to by nebyla zase taká investice. A jenom to prostě umačkat vždycky. A pak to navést jenom do výkupu, ale to ještě musím zjistit, jak to tady je. To bych možná asi musel vlastnit tu bioplynku a to jen tak nebudu celkem drahé. Ale spíš se budu věnovat těm slepicím, no, to je jen taky nápad. Já už teďka mám, si myslím, dost peněz. Nějak ten rok přežiju, krmiva tam mám dost. Uvidíme, kolik teda na vajíčkách zarobím. Ještě chci koupit palety na vajíčka, abych to nemusel po krabicích nakládat, ale budu to nakládat potom po paletách rovnou. A to si nechám na nějaký další díl. Mám to stažené, nachystané, jenom to musím odvést, koupit a odvést na farmu ty palety. Jo, ještě jsem zapomněl nějaký ten timer si udělat. A to vidíme, co z toho bude. Tak, tady to nechám, nebo ne, ještě objedu tady to dvenské to. Tak. Kolikrát jsem viděl, že když ty balíky takhle padají ze zhora, tak se normálně třeba rozbijou, že praskly ty špagáty, které to stahují, tak jsem viděl, že třeba každý desátý byl rozbitý a pak jsem viděl třeba, jak je navozili na hromadu a pak je přímo přebalíkovali ještě jednou. A taky se to dá. Nebo to naházeli vidlemi přímo do toho lisu a udělalo se to ještě raz. A když to takhle z toho vrchu padá, tak to se ani nedivím. Lepší je to, když to vyjíždí tady normálně ze zadu a přímo to padá na zem. Tady to je vyloženě na sběr. Takže vedle musí jet druhý traktor s vlekem a rovnou to nakládá. Tak. Tady končím teda lisování a jdeme se vehnout na ten odvoz. Takže koupím teda ten vlek, já ho ještě nemám, ale musím si ho koupit, doufám, že není moc drahý. Balíková technologie a měl by to být. Teď konc, kde on je. Doufám, že ho tady mám. Mezi vlečkami to asi je. To bude asi tady. Sakra, to možné.
Jsem to testoval. Tož kde je? Ještě zvířata. Že je toto možné? Jo, tak on je tady. Ne, počkej, není, tady jsou jenom... Aha, tak tady není. Sakra, tak v čem to je, do prdele? To musí být tady. Ale ani jeden z těch to není. No nic, takže střih a já ho jdu pohledat. Takže jo, našel jsem ho, jenom jsem ho neměl zaškrtnutý v modech, prostě jsem ho jenom zapomněl tady povolit, ale já jsem si tenhle ten save duplikoval a měl jsem ho povolený na tom druhém saveu a nakonec jsem načetl ten starší, takže tam to nebylo jenom povolené, takže jsem si ho povolil, koupil jsem si ho, stál 3 500, takže easy. A tady tenhle ten vlek, pokud ho najdu, protože já už ho mám stažený dlouho, jenom jsem nevěděl, jak funguje. Prostě mi nechtěl fungovat, nevěděl jsem, co s tím mám dělat, tak jsem ho nepoužil, tak jsem ho zrušil. A pak mi to nedalo a říkal jsem si, budu to ještě zkoušet, dokud na to nepřijdu, a nakonec jsem na to přišel, jak to funguje, takže si to dneska ukážeme. Řízení je tady úplně na jiné, že to nevrací ty kola strašně pomalu. To je hrozné, jak je to u každého traktoru jinak. Tak jo, tady je totiž menu k tomu vleku a vidíte tam, že to je psané, nevím, či to je polština nebo co, okrongle belky. O to bych řekl, že je jakoby kulaté balíky, jo. A když zmačknu Y, počkej, aha, druhý Y, malé kostky NH, jo, to by měly být malé balíky, okrongle belky, malé kostky, tak dáme malé kostky. A kam já jedu, já jsem to přejel. Tak to vezmeme tady přes louku. Tak a dáme teda work mode on. Já teď nevím, jestli on, když je tam, že to je zaple, anebo tam to musím zapnout, to vyzkoušíme. Takže přijedu tady k balíkům a měli by tady už začít skákat do toho. A já jsem to... Tak ještě ne, tak počkej. Ne. Tak počkej, mám zaplé, malé kostky mám a teď by to mělo fungovat. Tak to nefunguje, počkej, takže co je špatně? Dopínací pruhy jsou takhle, to jsem ještě neviděl, ale počkej, proč to nechce fungovat? Dobře, zkoušíme teda jednu věc. A je, mi to vypadlo z ruky. No, dobře. Tak co? Malé kostky máme. A už to funguje. Aha, takže jsem musel dát... A proč to teďka nechce vzít tenhle ten balík? Že bych musel jet bokem k tomu, že to nejde prostě takhle ho... Jo, aha, tak to funguje jenom bokem. Dobře, tak to jsem jenom nevěděl. Či kudy, jak to, že nemůžu do toho nastoupit? Nemůžu nastoupit do traktoru. Takže to možné. Jde mi to. To musím takhle. Já jsem tam nemohl normálně Ečkem nastoupit. Že to je nějaké zabagování ta vlečka, protože to úplně zabugovalo ten traktor. Ale nakládat to jakž tak funguje, jo? Že jakoby v reálu by tady prostě chodili kolem minimálně 2 lidi, každý na jedné straně. A jeden na korbě a ten by to tam ukládal. Sice ten systém toho ukládání tady těch balíků se mi úplně nelíbí, takhle bych to asi v reálu neskládal, ale já tady to nemůžu změnit a hra si to takhle prostě sama zvolila, takže dobře, no, takže to naložíme tak, jak to hra chce. Ale zase jsem zvědavý, kolik těch balíků tam... Jo, to tu vlastně píše, ty 85 balíků, vidíte to? To jsem zvědavý, jestli ta 30 to potom utáhne do toho kopce. Já to asi budu tahat tu 69, protože nevím, ta 30 se mi zdá na to slabá. Ona měla problém vytáhnout BSS s 9 tunami. 9 tunku prostě do mírného kopce.
A tady to prodejní místo je na kopci. Sice 25 s plnou vlečkou balíku neměla problém. Tak, ale krásně to funguje, jo. Je to pro mě i zábavnější, než to nakládat přímo z toho rysu, ale časem určitě zase, až budu mít i nějaké větší pole třeba, nebo bude jich víc, tak zase, jen to dává na kant. Tak, a takhle na kant, no tak to je zajímavý systém ukládání balíku, tak takhle bych to určitě nedával teda. Ale možná je to systém, jak jich tam dostat víc, no. A nebo je to nějaké univerzální, že kdyby náhodou ty balíky byly trošku větší třeba, tak... Ale to zase se mi nezdá, protože oni jsou jako dost blízko k sobě. A myslím, že jich tam vyjde mnohem víc, než do toho, do té vlečky, když jsem to tam napřímo nechal padat. Zajímavě se to skládá, ale jsem rád, že to funguje. Hlavní je, aby to šlo vyložit, to jsem ještě neskoušel. Teda. Vyložit jsem to fakt ještě netestoval. Doufám, že to nebudu muset nějak vyhazovat potom z toho ručně. Tak už to bude za chvilku plné. Teď tam máme 79, 80. Ještě 3. Tak, je to plné. Tak, můžu jet. Na obrázku ta vlečka vypadala trošku jinak, no, tam byly ty balíky naskládané trošičku jinak. Tak a jelikož to je přes autoloader, tak mi teď napadlo, že možná se ta váha nepočítá. Takže to možná nebude problém, to, tady to bude docela drsné sjet. Ale jo, to sjedu. Dokonce jdou zapojit i dvě ty vlečky za sebe, takže když půjdu někdy vozit balíky z dálky, jako přes celou mapu, tak nebudu muset jezdit po jednom, ale můžu tahat dvě ty vlečky za sebou. Tak, co tady máme? Nic nejede? Super. No a teď jsem zvědavý, jestli to ta třicítka utáhne do toho kopce. Když ne, tak budu muset zaběhnout, nebo zajet pro tu 69, no a rýsovat potom bude třicítka, no. A nebo takhle, to už bych si potom asi za kamerou celé dolísoval a pak bych to vozil tou 69, no. Z kopce v pohodě. Tak a teď se ukáže. To je dobře do kopce tohle pole vpravo. Jsou nějaké zakázky poblíž farmy. 30, 20 nějaké. Kde bylo se něco? A jo, čověče, naskočili tady nové. Sklizeň, 24. Co tam je? Ječmen, 22. Ráj. To ráj, to jsem si ještě nezjistil, co to je, kurde. Buď je to nějaké... No tady jsou, ty vole, no. A myslím si, že jsme skončili. Že to asi nevyjedem. Tak co, dáš to? No, 5 v hodině, ty vole, a jedem, nestojíme, to je hlavní. Jo, to dá, už to nespomaluje a kopec není prudší, takže by to mělo dát, ty vole, jeď, šlápni na to. Pořádně ty otáčky. No, jo, to dá, ale je to tak. Takhle nějak by jela i v reálu, ta třicítka s takhle naloženým vlekem do toho kopce. A ne jednou jsem takhle jel za podobným traktorem, prostě někde do kopce a pěkně jsem nadával. Když jsem musel jet 5 nebo 10 za hodinu prostě za traktorem do kopce. A nešlo ho předjet. Ale tak co už, no. Zase nejsem ten, kdo by na něj nějak vytruboval nebo něco, prostě ho zkousnu jazyk mezi zuby a jedu. A modlím se, aby na další odbočil. Tak a jsme tady a teď konc, otázka, jak to půjde vyložit.
Tak, tady by se to mělo prodat. Tak. A Entadem, to nevím, co znamená. Zkusíme to zmáčknout. Markierung Stellung. To určitě není polština tohle. Chce to dotáhnout? To ne, ne, ne. Tak zkusíme to Z-ko. Ale jo, prodalo se to. Takže takhle to funguje, jasně. Ono to propadne skrz, tak se to celé rozstřelí. Když tak zkusím příště to druhé tlačítko, co to udělá. Ale jo, účel to splnilo, funguje to, takže vidíte, že tady tímhletím systémem já to teď budu vozit do toho výkupu. Ale nevím, teďka jestli ještě z toho udělat jedno video, asi ne, už to kašlu, už si to asi dodělám za kamerou a uvidíme, co bude v dalším díle, i když možná ještě z toho rysování jeden díl udělám a ještě pouvažu. Tak, dojedu s tím domů a myslím si, že pro dnešní epizodu už to bude všechno, a protože tako... Teď už mi čeká jenom to rysování a prodávání. Víte, že za jednu fůru 2,7, kolik tam těch fůr může být. Tak ještě určitě ze 5 jich tam bude. No, takže něco, nějaký malý přivýdělek z toho bude. Je mi líto tu slámu jen tak prostě zaorát nebo zakultivovat a nechat to být. Takže proto já to teda prodávám. I když nejradši bych tu slámu třeba použil jako podestýlku krávám nebo prasatům, ale na to teďka nejsou peníze to rozjíždět. Ty vole, tenhle ten kopec bude problém s prázdnou vlečkou. No, ten je až moc prudký. A nic, to potom budu muset odvážet tou 69. No, tady, no, to je... Tak, tak. Takže jo, pro dnešní epizodu je to opravdu všechno, takže pokud se vám tahle epizoda líbila a celkově tahle farma, můžete zanechat like. A pokud ještě neodebíráte, tak klidně můžete začít, jestli mě teda chcete tímto, aspoň tímto podpořit. Takže já děkuji za váš čas, mějte se krásně a zdarec.